Čau, já vás vítám u dalšího videa a jsem zase jednou na Slovensku v Kálnici a jsem tady hlavně kvůli tréninku na docela velký slopestyleový závody, ale o tom až později. Právě teďka jsme vyjeli si na Endurko podívat se tady na nějaký výhledy a chtěl bych vám ukázat, že tady v okolí Kálnice to není jenom o tom bikeparku, ale že je tady super endurový ježdění, který jste možná ještě neviděli. OK, takže jsem tady teďka s Kubou Kalinou, který je tady už v podstatě lokální a ukáže mi tady nějaký endurový traily. Kerem? Kerem. Jo! Jo! Hulí, hulí! No, tady je to hezký, to. Yeah! To bylo dobrý, no. Tohle je super. Tak měníme pořadí, jo? Jedem? Jedem. Okej. Uá, trail dog! Pohodě? Jo, já jsem si úplně, mě úplně tak problesklo. Ty vole, jedeš nějak moc rychle, ty vole, jsi to ukočíruju. Tady jsem si vyhodil malíček, ale hned jsem si ho nahodil zpátky. Jedem? Jedem. Tak hlavně opatrně, ty vole. No a teď jsme přijeli tady dolů do bike parku, takže teď se můžeme rovnou napojit na nějaký traily tady v parku. A dám si tady ten comeback, který jsem minule jel na tom pevňáku, tak bude poznat rozdíl v tom, jak se to dá jet na nějakým kole, co je na to trošku víc určený. O trošku příjemnější.
Tak jo, to bylo něco málo z Endura a chtěl jsem vám to ukázat hlavně proto, že tady v Kálnici jsem hodně často a bike park už jste viděli moc krát, ale toho ježdění v okolí je tady taky spoustu a je to fakt zajímavý, takže chtěl jsem vám ukázat prostě taky jiný nějaký pohled na tohle místo. Doufám, že Kuba bude v pohodě, jel si tu ruku nechat zkontrolovat, jak uvidíme, potom to s ním zkoukneme. A teď už k tomu, proč jsem tady hlavně, vlastně už týden tady trénuju na pevňáku každý den a možná, že některý z vás už víte, že oficiálně bylo oznámeno, že Crankworx v Innsbrucku se bude konat první říjnový víkend. No a vzhledem tomu, že na pevňáku jsem toho zase tolik nestrávil, tak jsem se rozhodl, že tady si udělám takovej svůj tréninkovej kemp. A máme tady teďka novej velký odraz na poslední skok s airbagem, což je naprosto ideální pro nějaký trénink a pro přípravu na takovýhle závody, samozřejmě slopestyleová trať, kterou jste viděli. Takže proto vlastně nevychází teďka více jak týden žádný videa. Fakt jsem každý den se snažil jezdit a dostat se do nějaký formy, abych se na tom kole cítil co nejlíp. Takže teďka mám ještě jednu session před sebou, takže jdu jezdit. Tak jo, tak jedem. Ale Bárko. Přišel je Báro. Přišel je table. Ono tak na rozehřátí, na pohodu. Flip XO. OK. Kvotr ještě pořád nemáme. Ale brzo bude. Aha. Tak. Drop peak. A pohodu. Tři šestku. Dobrý. Ta slopestylka tady je super zábavná, ale jak jsem říkal, většina toho ježdění ten poslední týden probíhala především tady na té poslední části a hlavně samozřejmě na tom posledním skoku s tím airbagem. Ta výhoda toho je úplně jasná, protože vzhledem tomu, že si chystám teda na nějaký závody, tak chci opakovat ty svoje velké triky a chci je dělat prostě v nějakým bezpečným prostředí, bez nějakého zásadního risku. A to prostě do toho airbagu je úplně ideální, takže můžu přijet a opravdu pustit se rovnou skoro do těch velkých triků. A potom, když přijedu na ty závody, tak vím, že jsem ty triky dělal každý den a přece jenom nějaký ten můj komfort a nějakou tu sebejistotu mi to určitě přidá. Takže jo, teďka jdu jezdit na ten poslední skok a dát si takovou power session. Tak jo, double whip. Flip bar tuck. Flip whip. Sedm dva no hand. Double flip. Sedm dva x up. Místíčko. Místí x up. Tak jo, a na závěr si dáme něco pro potěšení duše.
Ale tak to bylo takový okénko, takový nahlédnutí do toho, jak asi tady vypadal ten můj trénink. Bylo to především fakt o tom si vrátit nějakou sebedůvěru a zopakovat si ty velké triky, nebo ty triky, které dělám prostě na závodech většinou. A to si myslím, že se docela povedlo. Fakt jsem tady jezdil celý týden v kuse každý den, takže tohle to bylo určitě prospěšný. No a teďka v následujících dnech a týdnech mám docela dost věcí naplánovaných, takže videa zase budou přibývat. A samozřejmě teďka ten cíl, na který jsem zaměřený, je, jak jsem říkal, Crankworx Innsbruck na začátku října, pokud se teda nic nezmění do té doby. Tak jo, já doufám, že vás to bavilo a budu se těšit, že se uvidíme u dalšího videa. Mějte se pěkně. Čus! Tak co, Kubíku? Dobrý, hele, je tam malá kůstka bohužel z pádu, tak možná enduro na chvilku vynechám jako no, ze svého repertoáru. Ale říkal jsi 3 týdny nebo něco takového? Hele, no asi 3 týdny, praskla mi tady taková malinká kůstečka, takže stejně, když dáte někomu v baru do držky, tak stejný, jako je to úplně to stejné zranění, no, takže... Ale dobrý, no, rozhodně nehážu zase kolo do žita, nebo jako v pohodě. Zajezdíme, hele, za měsíc, no. Vlastně to bude jiný. Hele, mrzí mě to a brzký uzdravení, no.